Dobrý den, tady Václav Ocásek. V prosinci je důležité pamatovat na orgán, který nemá příliš dobrou pověst a přitom zásadním způsobem ovlivňuje naše zdraví a hlavně náš psychický stav, a tím je tlusté střevo. Střeva v sobě obsahují a vytvářejí psychoaktivní látky, které ovlivňují naši psychiku, což se vědělo už před tisíci lety a věda to nyní potvrzuje. Takže to tlusté střevo hraje v tomhletom naprosto zásadní roli, takže bychom měli na něj pamatovat. A nejenom na naši psychiku působí, ale také na naše tělesné zdraví, to znamená, že odvádí z těla odpadní látky, střevává vodu, působí proti bolestem, působí na různé záněty. Je to takový velice důležitý orgán s velkým množstvím funkcí. A my se jako naučíme cviky nebo cvik, který je na to zaměřený, aby tlusté střevo lépe fungovalo, protože v měsíci prosinci je tento orgán hodně ohrožen, takže v té době ho můžeme nejvíce ovlivnit. Takže teď bude následovat cvik, který působí na regeneraci a lepší funkci tlustého střeva. Tak se postavíme na šíři ramen, chytneme si takhle ukazováček, levý ukazováček, a to za našimi zády. A nyní budeme dělat to, že se budeme předklánět, a to směrem na levou stranu. Takže takhle na levou stranu se takhle lehce předkloním, přizvednu takhle lehce hlavu a přizvednu takhle lehce ruce nahoru. Vrátím se, na zpátek se vrátíme. Nyní to samé provedeme dopředu, že se předkloníme, lehce přizvedneme hlavu, přizvedáváme lehce ruce vzhůru a vracíme se. To samé na pravou, nakloním se takhle na pravou stranu, přizvednu hlavu a přizvedávám lehce ruce. A vracíme se nazpátek. A nyní opakujeme. Tentokrát se vyměníme naše ruce, chytneme ukazováček na pravé ruce. A nyní provedeme zase náklon tady na levou stranu. Lehce přizvedneme hlavu a lehce přizvedneme ruce. A vrátíme se, srovnáme. Ukážeme z boku, ze strany, teď se předkloníme dopředu, přizvednu hlavu a přizvedávám takhle ruce nahoru. Vrátíme se, teď se nakloním lehce na pravou stranu, přizvednu takhle lehce hlavu a lehce přizvedáváme ruce nahoru. A vracíme se nazpátek. Při tom cvičení je důležité to opravdu všechno dělat jemně, jak ty pohyby rukou, tak hlavu, abychom si něco neudělali, takže nepoužíváme tam žádnou sílu. Tak si to můžeme ještě jednou zopakovat. Chytneme si levý ukazováček za našimi zády. Nakloníme se takhle na levou stranu, lehce přizvedneme hlavu, přizvedáváme takhle ruce nahoru. Vrátíme. Teď ukážu ještě z boku, teď se předkloníme před sebe, záklon, lehce hlava, lehce přizvedáváme ruce. Vracíme se a nyní se budeme naklánět na pravou stranu, to znamená, že na pravou se nakloním, přizvednu takhle lehce hlavu a zvednu ruce. A vracíme se, srovnáváme tělo. Nyní opakujeme, tentokrát chytneme pravý ukazováček a jdeme takhle na levou stranu, lehce přizvednu hlavu, zvedáme lehce ruce a vracíme. Opět dopředu, přizvedávám hlavu, lehce přizvedávám ruce. Vracíme se, když se natáčím na pravou, předkláním se, zvedáme hlavu, zvedám ruce a poté se zase vrátíme do výchozí pozice. Takže tohleto bychom měli opakovat alespoň 10krát. Tohle bylo teda cvičení podle čínské medicíny a čínského cvičení zaměřené na regulaci funkce tlustého střeva. Tak vám přeji, ať vám tohle cvičení pomáhá zlepšovat psychický i zdravotní stav, a budu se zase na vás těšit nějakého dalšího výukového videa, tak se mějte moc krásně.